Ahoj, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude po delší době opět vlog, protože jste si o něj doopravdy hodně psali, že by vás to zase bavilo a zajímalo, co dělám, co nedělám, takový můj obyčejný běžný život. No tak jsem si řekla, že to dneska natočím, já jsem před chvíličkou vstala a teďka se půjdu namalovat, už jsem tady připravená u svého kosmetického stolečku. Jinak nemám v plánu jako extra nic. Chtěla bych si tady trošičku uklidit, mám nějaký nákup objednaný, tak vám ukážu, co jsem si nakoupila. Potom mi v týdnu přišly nějaký PR balíčky, tak bych vám je tady chtěla ukázat. Možná i něco uvaříme, nebo určitě, protože asi budu chtět něco objednat. Jinak já vám asi nebudu ukazovat to, jak se maluju, protože já se neumím malovat, maluju se furt podobně, ale teďka používám tady ten make-up od Farmacy a přijde mi docela fajn, je to turecká kosmetika a jako na pleti hezky sedí, je takový tuší, ale to mně přijde docela fajn, protože se tolik jako neslívá do vrásek a zůstane vám něco na té pleti, i když je teplo. No mě by za chvilku měl přijít Tesco kurýr, protože jsem si včera večer dělala ještě nákup, takže se těším, až mě přiveze něco, protože to tady mám docela po tom týdnu a půl vybrakovaný, lednička zeje prázdnotou, takže ani nevím, co bych si uvařila dobrého. Já jsem se ráno trošičku přispala, no nebo trošičku ani ne, tak je víkend, stávala jsem, nebo byla jsem vzhůru asi kolem 7:30 a potom jsem se ještě dívala na jeden díl reality show Too Hot To Handle. Určitě to mnozí z vás znáte, je to taková ta super trapná reality show, kde jsou všichni hrozně moc krásný, sexy a nadržení a nedá se jim prostě odolat. Tady ta reality show samozřejmě vůbec nemá scénář a každá série je úplně jiná. No ale stejně mě to baví, je to taková jakoby moje oddechovka. Pleasure, no. Mám teda kolik? No bude 9 za chvilku, takže si dám asi nějakou rychlou snídaní. No a tomuhle se říká vypotřebovat produkt do posledního zrnka. A dneska budu asi jenom doma, takže si nebudu dělat mé tradiční stíny, ale dám si jenom řasenku. Já teďka používám tady tuhletu od Essence a mám ji moc ráda, je fakt super, dělá krásný řasy. Já mám teda řasy úplně na prd, skoro žádný, ale tahle mě prostě vyhovuje. Jo, tak tady vidíte, s řasenkou a bez. Tak namalovaná jsem, úplně easy. A teďka teda, než přijede kurýr, co budu dělat? Asi si dám vyprat prádlo, aby ho mohla pověsit, aby mě hezky do pondělka uschlo. Tak nové prádlo už se mi pere a teďka půjdu ještě v obyváku sebrat to, které mi tam visí, abych si udělala místečko na to nové. Ale ještě než tak udělám, tak bych vám chtěla ukázat jeden PR balíček, který mě přišel a který mě udělal hroznou radost, protože já miluju bižuterii, ať už to jsou náramky, řetízky nebo třeba naušnice, prstínky moc nenosím. Krátký malý tlustý prstíčky, tak to nevypadá úplně dobře. A mají tam doopravdy docela hezké, zajímavé produkty, tak jsem si mohla dva vybrat. A pokud byste se i vy chtěli podívat na jejich stránky a udělat se s něčím radost, tak určitě můžete potom využít můj slevový kupon IFCHOPPER a dostanete 10% slevu na vaši objednávku, která teda musí přesáhnout víc než 29 euro. A tady ten kupon bude platný po dobu jednoho měsíce, takže od 30. od dneška do 30. srpna. Já vám to teďka ukážu, krabičky mají takovýhle krásný růžovoučký s takovýmhle povlakem na to. Na ušnice jsem si tam vybrala ve stříbrné barvě, protože já mám radši stříbrnou než zlatou a přijdou mi doopravdy nádherný, jsou takovýhle malinkatý. To zapínání je takové jenom jako zakliknutí. Já vám to potom ukážu víc zblízka, takhle je to hrozně pidi produkt, ale jsou to takovéhle oválky a mají takové jakoby štrasování na jedné části. Vypadají fakt krásně a na ochu taky vypadají hezky. Já vám to hned předvedu. No za mě vypadají fakt krásně a dodá to takový jako šmrnc. Hlavně super, že to není jenom bižuterie, ty ostatní mám bižuterii,
ale nemělo by vám to ničit uši. Mně se moc líbí jejich tvar, že je to něco trošičku jiného, ale přitom nejsou moc výrazný a velký, protože já mám zvláštně píchlé uši a už se mi několikrát stalo, že mě těší na ušnice, prostě klesají dolů a není to moc příjemné. No a řetízek, tak ten je za mě taky krásný. Je to v podstatě jenom takováhle placička, která je z jedné strany stříbrná a z druhé takhle dobělá. A zapínání to má velmi jednoduché, jenom takhle provlíknete konec tady tímhletím otvorem a krásně to drží, vypadá to moc hezky, je to takové jako decentní. Není to úplně velké, ale ani malé, takže za mě fakt jako povedený kousek a jsem s tím moc spokojená, doopravdy. Nosím to teďka celý týden, nepletou se mi do toho vlasy, to se mi někdy stává, že do tohle řetízku se mi vždycky ze zadu zamotají vlasy a to mě fakt štve. Takže krása, pokud byste si chtěli taky udělat radost, tak můžu jedině doporučit. Je to teda značka Hey Happiness. Nemají tam ty věci úplně levné, to je pravda, ale je to stříbro, je to zlato, je to pozlacené, mají tam i různé sety a tak. Uvidíte. Určitě vám dám dolů do popisku videa nějaký proklik na to, co jsem si vybrala já i na jejich stránky, abyste se mohli podívat. Jinak jsem si všimla, že mi zase hapruje zvuk. Omlouvám se, ale budete to se mnou muset ještě měsíc a kus vydržet, než si pořídím nový aparát. Každopádně normální videa a hauly, kde mluvím normálně, se snažím natáčet teďka jinak přes mikrofon, přes MacBook. To docela funguje, ale takovýhle jako vlogy a tak to prostě ne, takže snad mě slyšíte. Jo, je to protivný, já vím. Vy to vydržíte, protože jste holky šikovný. Nejhorší na tom je prostě, že to v některých videích dělá a v některých ne. A já to nemám možnost poznat do té doby, než se na to podívám. A to by potom nebylo autentický, kdybych všechno přetáčela. A stejně bych to mohla přetáčet do nekonečna, protože zrovna v tom jednom určitém videu by to mohlo být pořád špatný. A v tom dalším pak zas ne, no, takže nenadělám nic. Omlouvám se. Ale, kdo pak si to tady takhle krásně hoví, že by můj riuňáč... Riuňáčku, ty seš krásná kočička. To je pohoda. No a já už tady balím prádlo, půlku už mám sebranou a budu to mít hotový a přichystaný na nový nášup. Tak to mám tady a jdu to pověsit, jako já jsem si teď tak oblíbila tyhle ty šaty z CAčka, ať už tady tyhle ty zebří, anebo ty růžový, ty jsou teda naprosto boží, i super materiál, mám je fakt ráda. A přemýšlím, jestli si nemám do zásoby, až tady ty zničím, koupit ještě jedny, protože jsou to moje teďka oblíbený šaty, který nosím pořád. Tak nákup mě dorazil, mám tady od všeho trochu, nějakou zeleninu, ovoce, pečivo a něco na mlz taky, to ne, že ne. Vidíte, tak jsem si koupila nějakou zeleninu, mrkev, okurky, salát, brambory, papriku, cibuli, udělám si nějaký salátek, pak taky broskve, protože měli fakci, meloun, miluju meloun, pak nějaký pečivo tady, jogurty, pomazánky tady tyhle, ty mám ráda. Potom taky ještě borůvky měly, to letě, kapesníčky, maso, no potom teda jsem neodolala Maxi King a Kinder Bueno, Frisco, až budu mít sama party se sebou a šampon, tenhle miluju, je super, ten doporučuju. No a tady ty pufovaný polštářky, ty mám ráda, hlavně tady ty paprikový a ty si dám někdy místo čipsu, anebo si je dám místo pečiva, třeba k nějaký tady ty lučinový pomazánce a k tomu zeleninu, no je to taky fajn. Co chceš? Dneska teda příšerně břečí, asi jí to maso fakt hodně voní. Ona na to většinou moc není ani, ale dneska teda
Nějaký čerstvý, dobrý masíčko, viď? Dobrý masíčko. No, jak jsi to hezky spapala. To tě musím, Ryuško, pochválit. Tak chceš ještě? No a přemýšlela jsem, co z toho masa. A nakonec to asi vypadá na nudličky se špenátem, se smetanou a buď to nočky, anebo těstoviny. Tak jsem na maso hodila nějaký koření. Tady mám teda papriku obyčejnou a sušený česnek. A teďka tam dám, ještě mám tady zbytek koření z Maroka. Tyjo, to je taková vůně, to voní úplně jinak než naše koření. Je to teda dosti pikantní, tak asi by měla trošku přibrzdit, ale ta vůně, fuj, mě to dáš do nosu, jak to je prostě pronikavý. Je to nějaká, nevím, kurkuma s paprikou, fakt jako výborná vůně a ta chuť. Tak už se mě to tady dělá. Až se mě maso zatáhne, tak tam potom hodím tady kostku špenátu. Trošku jsem jí ufikla. Řekněte mě, jak vy to porcujete, nebo to tam házíte prostě celý. Mně se tam nechtělo dát všechno, protože pro mě je to zbytečný celý. To z toho budu mít dva obědy, ale no, nebo vlastně asi čtyři, protože to budu mít ještě na zítra, na pondělí to vypadá. Oběd se mi tady za mnou pomalinku dělá a já bych vám zatím mezi tím, než se to rozstaví, chtěla něco ukázat a něco představit. Vlastně to nepředstavím jenom vám, ale i sama sobě, protože tady mám PR kosmetický balíček s úplnou novinkou na trhu, nebo skoro. A já jsem teda o tom v podstatě ani neslyšela a mám hroznou radost, že to můžu tady vyzkoušet, otestovat a ukázat vám to. Jedná se teda o značku Endro, což je francouzská kosmetika. Já si teda musím podívat, co všechno jsem dostala. Já jsem si to teďka vyndala z balíčku, ještě vidíte, že některé produkty mám nevybalený. Je to teda 5 věcí. Já do toho vlezu a rovnou se na to podíváme. Bude to prostě otevíračka. Tady ta značka je poměrně novinka na českých stránkách. Dá se pořídit třeba na mamamood.cz. Já jsem o tom do poslední chvíle vůbec neslyšela. Měla by to být teda francouzská kosmetika, přírodní, která ke své výrobě používá hodně málo ingrediencí, takže by to mělo být jako hodně přírodní a šetrné k vaší pokožce. A co je také super, že je to v podstatě jakoby bezobalová kosmetika. To znamená, že veškeré tady tyhle ty produkty, které dostanete, jsou naplněny v dozičkách ve skle a dají se znovu použít a znovu zrecyklovat. Takže si do toho můžete zase dát nějaký jiný kosmetický produkt, nebo třeba, já nevím, tady do toho i udělat nějakou čalamádu, či třeba sůl nasypat, nebo něco takového, což je jakoby velmi hezké a praktické. Já jsem si věci nevybírala sama, takže nevím, a jsem zvědavá. Jako první tady mám teda takovýhle balzám na rty. A píšou, že to je přírodní balzám na rty mátový, který má hojivé a ultravyživující schopnosti. Tak ten má teda grády. Voní to naprosto nádherně, jako hodně, hodně výrazné, silné, mátové nějaké mazání, jak jsou takový ty tygří masti skoro, když se vám udělá třeba špatně, jak se dají koupit u Vietnamců, nebo hodně silné žvíkačky, voní to fakt krásně. Já si ho možná uschovám a jednou poputuje do nějaké větší soutěže, až vám tady udělám. Tak potom tady v té další krásné dozičce, taková roztomilá, máme nějaký máme nějaký krém vyživující, hydratující, moisturizující. Hydratuje pokožku díky obsahu růžové vody, která reguluje tvorbu kožního mazu, přičemž jojobový a mrkový olej podporuje přirozenou zářivou pleť. No tak to je super, protože mně se pleť docela dost mastí a pokud bude redukovat trošku ten mas a zároveň bude hydratovat a obohacovat o to, aby byla zářivější ta pleť, tak budu jedině ráda. Uvidíme, ráda to vyzkouším a voní hodně jemně, skoro vůbec, což je super. No, je to takový jako hodně tuší krém, tak bych řekla, že bude vhodný třeba spíš možná na zimu, že bude hezky hydratující. To můžeme vyzkoušet.
i teď. Mně teďka právě dochází můj, co mám, takže budu testovat. Tak, jako další tady máme sérum, to je na čištění, sérum proti nedokonalosti pleti. Já si myslím, že tady to sérum by se mělo používat na dočištění pleti, protože jsem slyšela, že k tomu prvnímu kroku slouží tady tohleto pleťové mýdlo. Tak to vypadá taky moc hezky, to je zajímavý. Ukažte, jaký to má tvar, jakou to má vůni. Má to tvar takový tak krásný zelený kytičky. A zase to skoro nevoní, což je fakt jako super, protože tak se pozná, že v tom nejsou zbytečný kraviny navíc. Tak a jako poslední věc, no co pak, tohle to je magnetický držák na mýdlo. Aspoň mě to mýdlo nebude klouzat všude po koupelně, nebudu se muset pro něj ohýbat. To jsem teda nečekala, že dostanu ještě držáček. Ukažte, jak to vypadá. Tak normální přísavka a pak to má takovouhle kovovou pacičku, tak to je taky zajímavá vychytávka a určitě to všechno dneska večer v koupelně probneme. Uvidíme, samozřejmě každá kosmetika nesedne každému. Já většinou kupuju tu drogerkovou, ne tak tolik přírodní, takže nevím, jestli mě bude vyhovat a právě proto ji teďka chci nějakou dobu testovat a určitě vám to potom dám nějakým holu ještě vědět, jestli to za to stálo nebo ne. Pokud vás to zaujalo, pokud máte rádi přírodní produkty, tak určitě koukněte. Oni tam ještě nemají tolik produktů, tak široké portfolio, ale budou ho doplňovat a slyšela jsem o tom, že jako to pečlivě testují a vybírají, aby věděli, jaký produkty sem do Čech dovážet. Takže pokud vás to zaujalo, tak určitě můžete mrknout. V popisku videa určitě bude odkaz na novou kosmetiku Endro, která se dá pořídit na mamamood.cz. No a já rychle běžím zamíchat se špenátem. Tak zatím. Tak, špenát je rozvařený, teď tam hodím smetanu 12, udělám si těstoviny a můžu jít baštit. Tak dobrou chuť, já jdu jíst, snad to bude aspoň trochu dobré. Já teďka pro vás budu muset ještě jít stříhat zítřejší video, já jsem úplně zapomněla, že to nemám připravený, že jsem to jen natočila a nesestříhala, takže jdu stříhat. Vůbec se mi teda nechce, se přiznám, protože jak mám ten zvuk dokoněný, tak jak to natáčím přes ten MacBook, tak to musím stříhat v podstatě dvakrát. Je to teda hrozná piplačka, ale nevadí, no, co se dá dělat. No a potom budu dělat trošičku kreativnější věc, na kterou se docela těším, ale bojím se, abych to neskazila. Káťa, moje milovaná, bude mít narozeniny a já jsem se rozhodla něco tak jako trošku vytvořit k jednomu dárku. Tak uvidíme, jak se to povede, nebo jaký to bude. Nevím ještě pořádně, co udělám, ale uvidíme. Vrhneme se na to pak spolu, ale teďka musím stříhat. Tak já si teďka udělám kavčo a půjdu pokračovat v editování. Potřebovala bych i tady začít uklízet a vyrábět ten dárek pro Káťu, ale prostě to nestíhám, takže možná něco nechám na zítra, vůbec to nevadí, akorát na zítra už mám nějaký plány, že půjdu ven se projet na kole s kámošem, no uvidíme. Tak snad to všechno zvládnem. Káva, koblih, editujeme, pokračujeme. Tak ale tohle je moje místo. Víš o tom? Je ti to fuk, koukám. Se moc nekul nebo spadneš, víš? Hryuško. Hryuško. Haló. Haló, paní kočko. No nehne se, potvora jedna mrňava. No tak stříhám, jsem teprve v 10. minutě a celkově zatím jich mám 25, tak to určitě skrouhnu na nějakých 15-18, ale přemýšlím, jak to trošku oživit to video. Vy už jste ho viděli minulý týden, takže víte, že bylo o vůních, o voňavkách a přemýšlím, jestli nemám zkusit udělat nějaký takový jako průstřih voňavkový zajímavý, ale já tady na to asi nemám žádný věci, jak by se to dalo udělat, no uvidím. Uvidím, protože takhle mě to moc nebaví, je to nuda. Nuda, nuda a já to chci udělat trošku zajímavějc. Takže třeba udělám nějaký
takovou jako commercial, krátkou reklamku tam jako hodit na parfémy, to by bylo dobrý, ale nevím jak. Teď jsem natáčela právě scénu s pomerančem. Nevím, jestli to k něčemu bude teda, no. Ale nevadí. Tak jsem něco nakonec nahrála, nedalo mě to, jestli to bude k něčemu, to nevím. Jsou to takový nahodilý záběry, já prostě nemám pořádný vybavení, nemám tady ani produkty, jako hlavě bych to měla, ale... ale nemám na to tady věci, já prostě to neumím ani. Každopádně aspoň nějaký takový malý spotík reklamní, jakože tam vložím možná. Tak mě schválně dejte vědět, pokud jste už viděli to video, jestli se vám to líbilo, nebo co to bylo. Tak mám konečně na hrubu rozstříhano, ještě k tomu budu muset dohodit hudbu, to moje videjko, který jsem dotáčela teďka. Ale aspoň, že to mám. Trvalo to teda ale poněkud dlouho. Máme skoro 6:30, jo? Fakt děs, celý den na tom strávit. A teďka už se mi nechce vůbec nic dělat, ale potřebuju to tady aspoň malinko uklidit, takže asi zametu aspoň a potom možná se vrhnu aspoň na ten jeden dárek, že bych začala dělat. Ten druhý udělám asi zítra dopoledne, až budu nahrávat video na internet, tak se budu moct vesele nudit. Oběd mě zbyl na zítra ještě, takže nemusím vařit. Venku se nám udělalo hezky, pořád tam bylo trošičku pod mrakem, teďka svítí sluníčko, zapadá mě tady, tak je krásně. Tak, no a co mám vymyšlené za překvapení pro Káťu nebo za dáreček? Jsem se musela zatáhnout, protože sem svítí mrtě. No, takže, jelikož mám tady tu, kde pak ji mám, já ji mám na nabíječce, mám tiskárničku takovou malinkou, tak jsem si řekla, že bych vytiskla několik různých fotek, kde jsme společně my dvě. Od začátku naší kariéry, přátelství, až do posledních dovolených. A prostě já nevím, třeba 20 fotek, protože jsou to taky malinký fotky, tak bych udělala takový jakoby ze čtvrtek obrázky, aby to vypadalo jako polaroidové fotky. Přilepila bych to k tomu, něco bych tam třeba napsala, no ještě pořádně nevím. A dala bych jí to nějako zajímavě. To by byl jeden dárek, pak mám ještě jeden a ještě jeden takový malý, jsou to všechno drobný. Ale myslím, že by jí to mohlo potěšit. Tak neudělám nic, protože přichází neohlášená návštěva. Nevadí, mám na to ještě zítra celý den a pak v pondělí, když tak, takže to doladím. Krásné dobré ráno, já jsem se opět jako každé ráno namalovala, udělala jsem si snídaní. A už pro vás tady dostřihávám videjko. Ještě to chviličku potrváno a pak už se konečně vrhnu na ty dárky. Včera už jsem se vám neozvala, co jsem dělala, vlastně nic, byla jsem se projít a pak už byl večer, takže jsem šla spát. Ivogo, tak video mám konečně sestříhaný. Trvalo mi to další 2 hodiny. Začala jsem kolem 10:30, teďka máme 11:45 a to už jsem to měla sestříhaný nahrubo, jenom jsem dolaďovala detaily. No, takže teď se půjdu najíst a co všechno stihnu a nestihnu ještě dneska udělat. To je katastrofa tenhle víkend, teda ale. Pokud právě obědváte, což určitě neobědváte, ale to nevadí, přeju vám i tak dobrou chuť, až budete. Je to moc dobrý, ale studený, ještě se to tam musím hodit jednou. Kdo pak mě to sleduje, jak papám? Tak já už jsem se převlékla do zeleného, abych byla připravená, až půjdu ven. A teďka teda konečně začnu tvořit. Ukážu vám, co tady mám. Takže mám tady takovýhle úplně obyčejný režný pytlíček na záda. A já bych ho chtěla trošičku vytunit samozřejmě. Takže jsem si půjčila takovýhle barevný fixky a něco na to načmáram. Zatím teda nevím jako co, jakým stylem by se mi to líbilo, co tam chci, co tam nechci, prostě něco vymyslím a no a budu mít snad nějaký hezký dárek, uvidím, jestli se to povede, když ne, no tak jsem nahraná. Tak už to mám hotový, musím říct, že mě to bavilo, jestli se to povedlo, úplně nevím, jedna strana je trošku infantilní a druhá je trošku trapná, ale to nevadí. Na jedno jsem teda namalovala takhle lítací balóny a kapadoky v podstatě hory,
Je tam napsaný Rainbow of Memories, prostě duha vzpomínek. My totiž, když jsme společně byli v Kapadoky, tak jsme žádný barevný létající balóny nad horama neviděli, protože ten den bylo hnusně. A tak prostě nevylítli, ale nevadí, protože vzpomínek máme kupu a člověk, i když se něco nevydaří, by to prostě měl brát pozitivně. Vždycky se tam můžeme vrátit znovu a objevovat krásná nová i stará místa, protože pokaždý, i když jedete na to stejné místo, vidíte něco jiného, takže to je jedna infantilní malůvka. A jako druhý jsem tam napsala Hamiham, protože pokud koukáte na naše cestovní videa, tak už víte, že zhruba před 3 lety vznikla takováhle v podstatě slovní hříčka, nebo hříčka to není. Ani hříčka, prostě to společně říkáme vždycky, když jsme na dovče, nebo prostě tak, takže Hamiham je na druhé straně tašky. To nechám takhle jako obyčejnější, prostě jenom nápis. No, musím říct, že mě to bavilo. Jestli to Káťa bude nosit, nevím, možná spíš ne. Já bych asi spíš teda, když už bych to nosila, tak bych to nosila touhletou takovou jako obyčejnou stranou. Tady to je fakt takové dětské, infantilní, ale jako na památku je to prostě od srdce. Takže je to na ní, jestli to vytáhne nebo ne. Každopádně dávám jí to z lásky, to je důležité. Tak jsem se ještě pustila do tvoření toho dalšího dárečku. Mám tady takhle nastříhaný čtvrtky, což je boj, protože nemám pravítko ani kloudný nůžky, takže to bude asi trošičku nepřesné, ale vím, že Káťa je taková, že se tady těch niancí nevšímá, takže jsem ráda. No a bude to vypadat zhruba nějako takhle. A jdu teda tisknout futečky. Teďka jsem si to všechno tak nějak prošla. Mám tady tuhletu mini tiskárnu Xiaomi, kterou jsem si kupovala na Jumu jako jeden z posledních nákupů. Tiskne to docela dobře, jsem s tím spokojená, takže jdeme natisknout nějaký fotky, který jsem si teďka vybrala a prošla a pak vám ukážu výsledek. Tak se mě to vytisklo. A tady to je naše první společná dochovaná fotka, kterou jsem našla. Aha. Tak já už jsem doma. A bylo to super, krásně jsme se projeli na kole, zahráli jsme si petang, dali jsme si zmrzku, prostě pohodové odpoledne. Chtěla jsem vás vzít trošku víc sebou, ale došlo mě místo v telefonu, takže bohužel, alespoň jsem si to užila bez očí ostatních. No a teďka už půjdu za chvilku asi spát, ale ještě se s váma určitě nalíčím, teda odlíčím a rozloučím. Tak, já jsem si právě udělala večeři. Ani vám nemůžu říct, co jsem si udělala, protože byste mi to strašně záviděli. A je to taky něco, co není úplně zdravý, no ale což jako, měla jsem na to chuť. Udělala jsem si mraženou pizzu. Já tady ty věci občas se dám, ale ne moc často. Ale dneska úplně jsem si říkala, tyjo, já ji mám v mrazáku docela dlouho. Tak bych si ji docela dala a krásně voní, takže super. Potom jsem si předpřipravila ten druhý dáreček, už tady mám něco vytištěného, pak jsem šla ale ven, takže to ještě dodělám asi zítra. Dneska už se mi nechce zítra po práci. Uklidila jsem trošku tady, i když už tady je zas bordel, jak tak na to koukám. Si teďka k večeři pustím nějaký videjko asi na YouTube, no a pak se půjdu už odmalovat. No. Já se ještě musím namalovat, abych se mohla jít odmalovat, aby jsme viděli rozdíl a jak to umí hezky odlíčit ty nové produkty. No, tak jdeme na to, odběhneme do koupelny. Já jsem si teda svojí oblíbenou micelárkou odlíčila oči, protože si nejsem jistá, že tyto produkty jsou i na oči, ale pusu jsem si nechala, to mi nevadí. Tak jako první teda použijeme toto mýdlo. Přiznám se, že jsem se teda asi nikdy neodličovala takhle mýdlem, takovým dlem. Takže prostě pleť navlhčím. A potřu. Tak. A
jdu to opláchnout. Tak manipulace byla snadná, rychlá a řekla bych, že pleť je docela jako heboučka. Taková jako vláčná. Dobře, druhý produkt na dočištění je takovýhle olejíček, sérum proti nedokonalostem pleti. A jako trošku mě vadí, že tady nepíšou, jak by se to mělo aplikovat. Nebo já to tam nevidím, protože to takhle přelepený českým a tam je jenom jako vyrobeno ze 4 přísad se svou 100% přírodní receptorou, dokáže efektivně bojovat s nedokonalostí pleťmi, ale nemají tam napsaný nic víc k tomu, jak by se to mělo nanášet a tak, což já jako laik bych asi potřebovala vědět. Takže jsem si sloupla český popisek a tady to je teda napsaný. Dejte malé množství kapek do vašich prstů a prostě vmasírujte a vyhněte se očím. Takže předpokládám, že už se to nemusí oplachovat, když to tam nepíšou a asi se mi to nechce jít hledat na internet. O, to voní velmi, ale velmi zvláštně. To už má nějaký smrádek a není to úplně jako moje oblíbená vůně. Taková bylinková spíš, no. Teda nevím, jestli to takhle mám nechat. No. Mastná strašně, ne? Většinou moc nepotrpím na mastnější produkty, protože mě se pleť sama o sobě docela mastí, ale slyšela jsem, že někdy se mastí právě proto, že je málo hydratovaná, takže kdo ví, zkusím to používat, třeba budu spokojená, třeba taky ne, ale myslím si, že by to mohlo sedět lidem, co mají spíš suchou pokožku. Je to teda nějaký sérum s olejem z oříšků a taky tam jsou citrusy, tea tree oil a palma rosa, takže jako zní to dobře, myslím si, že to bude fajn produkt. Ta vůně je taková diskutabilní, je doopravdy oříšky s citrónama. No a jako poslední tenhle krém, ten teda určitě nebudu používat, když budu mít tento olejček, protože to už mě té hydratace stačí, ale budu ho používat normálně jako podkladovou bázi pod make-up. Voní velmi jemně, skoro ne, což mám ráda, když to není nějaká přehnaná parfumace. Krásně se do pleti nanáší. Jo, to zatím vypadá docela dobře, je i takový hutnější, jak už jsem říkala, že si myslím, že by to mohlo být super na zimu. No tak uvidíme, první použití to člověk nikdy neví, jestli s tím budu spokojená nebo ne, ale určitě vám dám vědět v některým z příštích videí. Ještě bych málem zapomněla, že se svoje nové mýdlo musím nějako usadit, takže na tady ten stojánek, jak to funguje, prostě to tady připevním, nasaju, jo? Pak to na to normálně takhle brznu. Tada, to je docela roztomilý taková kytička tady, ne? Hm? To je prima. Aspoň to nebude oťaplaný všude. To už bude pro dnešek všechno. Mějte se krásně, doufám, že se vám tento vlog líbil. A uvidíme se zase u dalšího videa. Ale možná ještě vám něco budu stejně chtět říct.